vás dnešním videem, to tady poprvý, a jo, poprvý to tady Pokémon. Dneska si tady ukážeme naše Pokémony, mám 4 2000, to je ten Beartic, ten jsem si evolvoval, a tady ty 3 verziony. A Regice tu toho, Regis, nebo já nevím, jak se jmenuje, to jsem dělal z pětkových raidů, kdy jsem chodil, teď jsem byl na horách, teď jsem přijel z hor a tam jsme furt chodili na raidy. Tak jsem chytil 4, asi ze 7 raidů, kdy jsme byli, tak jsem asi 3 nechytil. Jinak Weavil, taky jsem to a na Weavila, že ho potřebujete ten speciální, já ho ukážu, kde ho máme, ne? Tak potřebujete ten Sinnohstone, že jo, tak já jsem ho získal, ale pak jsem se evolvil. A pak jsem otevíral několik vajec, mám jich tady strašně moc, měl jsem 11 inkubátorů, že jo. Takhle, no tak jsem jich měl hodně, já koukám další vajce, tak já bych vám třeba něco ukázal potom. Lapras tady máme taky, 1498, Stuntler taky tam hodně byl, Glalie se si ze Snorunta už, Pilsvine, ten má hodně, a teď když evolvnu, tak bude mít tak hodně taky, ale teď už tady asi nebude se vydá, takže ho v Evolnu nevím, jak dlouho. Fakt asi dost dlouho. A Bomasou, to je ze Snowbera vlastně. Raichu z Pikachua, všichni znáte, že jo. Skarmory z Vejce. Munchlax, to je menší evoluce. Mám říct Snorlaxe. A Sneasel, no to... Není to maximální, já jsem evolvoval dost silnýho. A tady ten Beartic má jako zpomaluje damage, ten je fakt dost silný, ten se mi líbí. Hodně. Tuto je z malýho Pidoua. A pak má ještě třetí evolv, ten je fakt taky dost silný. Ještě nejsem úplně nejlepší, mám ten profil 21. Takže bychom to mohli zlepšit. Tady zatím dělám tady to, až budu mít hotový, tady ten balíček. To nevím, kdy bude, tak to budu ukazovat, jo. Už tady vám ukážu hodně items. Mám hodně raid pásů, protože jsme hodně battlili, tak jsme a dali jsme si do gymu ty Pokémony, že jo? Já mám ještě jednoho v gymu, z raketáka jednoho. Raketáka, jsme byli battlili na raketáky, tak jsem dostal. To je vlastně raketák. Když tam máte takový to modrý, tak to je raketák. Ještě mám jednoho raketáka a to je Wobbuffet. To je vzácný docela. To není úplně obvyklý. Hele, já to hraju týden, lidi. Já už jsem měl stažený, ale měl jsem jenom level 1, já jsem to vůbec nehrál. Vymazal jsem si to, stáhl jsem si to a hraju to týden, úplně přesně týden. A dal jsem level 21. Já si myslím, že takový nikdo je. Není, koho znám, tako dobrý, že dá za týden 20 levelů. A tak, no. A já jsem to nehrál furt, my jsme si jenom takhle zašli občas na Pokémony. 3x denně jsme si zašli a to je vše. A tak asi. Takže snad se vám moje videjko líbilo, tady vám ukážu mojího Machapa, včera jsem ho evolvoval na Machapa na Machampa, tady nevím, co jsem kliknul, takhle se krmí, já už nemůžu, ale. Takže já se vám pro dnešní video loučím a čus!